Tak, Čau, tak, Dave, jak je, ne? tak jsme to konečně vyšlapali do No, piči. viď. Hele, tady to mají zamčený, ne? No piči, jako na schvál, no, to je na hovno, vole, to je na co hovno děláte, úplně, vole. no? Vidíš je? No, ten hrob zastrané. Vyseru se ti na hrob. No, hej, vidíte ten hrob pořád? No ty vole, a No, co s tím? to dělá, A co s to je tím, ale vole? hezká kaple, ne? No mně se nelíbí. Vypadá jako Bobek, vole. Ale ne, je hezká, ne? Ne. A ta stará princezna, pamatuješ si na ní? Jako to tvoje máma. Že jo? Vypadá to Jaká tady fakt zeď? fajně. No. No nějaká zeď, no nějaká blbá zeď. ale, Samý vole. Johany, ne? No, je samý Johany, vole, to bych chtěl úplně, co? Ne, ale tam na kůse je ještě obrázek. No vidím tě Na tam, zdi. mají tam zrcadlo Ne. šašku. No, mama, no. Tak jdeme kolem kaple, ne? Se No tak prokázat. jdem pryč, hele vypadá to fakt jak Bobek, ta střecha, No, vole. to je Vypadá to pravda. jak nasilný No, hovno. to je pravda, no. Hej. Hele, tady zdi. Jdeme. Hele, ty, Čapi. tam by to potřeboval fasádu. Čap. No nekecej, vole, teprv to postavili a už chceš fasádu, ty čuráku. No, to je pravda, no. Ale No, ty hezký vole. výlet, ne? No ty vole, hele. A co já s tím? Co No. já s tím? Co myslíš, No jo, co já no. s tím? Co můj šáteček No. s tím? Hele, tady More, jsou... takový železo, vole. Ne, hele, Takový tady jsou železo. houby, ne? Pičo, hele, bacha, to železo už je naše, jo, takže neserte. No, tak. No, vole. nazdar, hele, jdeme, čap. Čap. Hele, houby, beru. Jaký houby? Pičo, nejsme na houbách, tady jsme na tom Beru snílým boku, houby, vole. ne? Teďka jsem vzal houby, Hele, dobrý, pičo. upečeme si je. Hele, tady je bílá zeď, dokonce bílá. Hele, tam je kus jezdíš, ne? To je vážně, Hele, já už jsem mám taky houby. ukřižovaný. Hele, ty houby upečeme dneska. Drž na ho, ohni. vole, sedu na tebe. Ty houby, ne? Jsou dobrý, A ne? pičo, strč si ty Upečeme. houby do prdele, strč si je do prdele, vole. Hele, proč je vyhazuješ? No, protože jsou hnusný. Hele, Čap, tady je ten čap. hrob. Hele, tamhle byl cízek, ne? No pičo, Někdo čokl. já už tady byl na výletě. Už jsem Aha. tu byl. Aha, no, to chápu. Vidíš, počkej, dobrý kamen, smrdí, no, dobrý No, kamen. vzal bych jsem si ho domů, no, na zahrádku. O, na zahradku. Pro tvoji mamu, co ty šulejne? No, to není. Hele, tamhle železo, a takový krásný železo, vidíš Ty to? to vzal, ne? Já ne, to můj brácha, vole, to můj brácha. Aha. O, tak asi půjdem, no, takový ten Bobek, No. Půjdu sem s kamarádama na železo, no, A vole, víš? dýmovnice sem dáme, ne? Do těch děl, ne? No Do víš, té kaple. tady se takhle dá, víš, takový dynamitý, no a No, půjde, čau, tak jdeme. čau lidi. Čau, věc, no. Tak, Čau, tak, Dave, jak je, ne? tak jsme to konečně vyšlo.